Česká televize uvádí kanadsko-francouzský film v hlavních rolích v českém znění. Petr Oliva, Václav Postránecký, Hana Kusnierová, Naďa Konvalinková. Šťastný člověk. Příběh, který vám budu vyprávět, je krásný a děsivý zároveň. Což je normální ve světě duality, kde každá věc existuje jen v protikladu k jiné. Ve světě, kde vedle sebe žijí dobro, zlo, život, smrt, chytrost a lidská hloupost. Já ten bipolární svět velmi dobře znám, protože jsem mu zasvětil celý život. Jsem totiž kvantový fyzik. Vy? Já? On? Tenhle stůl, oni, jsme jen jeden celek provázaný navzájem jevem fascinujícím a tajuplným zároveň. Kvantovou fyzikou. Nekonečně malé je tak malé, že nás to vede k pochybám o vlastní existenci. Objev duality částice a vlnění nás nutí pochybovat o všem, co dosud víme. Je totiž zároveň energií a hmotou, ale hmotou se stává jen tehdy, když ji pozorujeme. Fascinující. Člověk a prostředí kolem by mohly být jen odrazem jeho myšlení. Vědomí, to znamená duše, duch, by byly věčným proudem energie, která je a vždycky byla. A hmota? Jen velká iluze. A skutečnost? Pouhá záležitost vnímání. Dovolíte? Taška. Díky. A už dopředu víme celkem jistě, že uvnitř nenajdeme auto ani piano. Co je to? List papíru. Ne. Je to letadlo. A teď? Havarované letadlo. Výborně děláte pokroky, ale není to tak. Je to papírová koule. Zároveň taky letadlo a je to pořád i list papíru. A teď? List papíru. Kde pak? Je to výpis vašich školních poplatků. Na tom vidíte, že všechno na světě je jen věcí vnímání. Tak, měli jsme skončit už před 5 minutami, nechci vás zdržovat. Děkuju. Haló? Notář Pebre? Po takové době... Čemu za to vděčím? Zemřel. No, co se dá dělat? Všichni tam jednou musíme. Takový je život. Teta Jean? Má teta Jean? Rome, už jsem ji hrozně dlouho neviděl. Co odjela do Kanady? To mi bylo tak 7. Ale už je dost pozdě. Nepočkalo by to do zítřka, pane doktore? Hostinec? Ho! Hned jsem u vás. Teta Jean v Kanadě. Smrt tety Jean v Kanadě mi najednou připomněla, že život uteče stejně rychle jako ten den v létě na pouti, když mi bylo 6. A dneska, jak jsem byl tak zahloubán ve svých myšlenkách, nalezl jsem v sobě chlapce snícího o dobrodružství, o sněhu a dalekých krajích.
A safra telefon. Haló? Ano, miláčku. Ano, ano, už běžím, drahá. Ano, já... Ne, já... Promiň, princezno, ale byl jsem ve sněhu. Totiž vlastně jde o tetu žál. Ano. Haló, haló, haló? To mi volala dcera Katrin. Osud mi konečně nabízí příležitost vytrhnout ji z jejího pařížského života a odvést ji hodně daleko. Umožnilo by mi to tak předat jí svou filozofii štěstí, pokud se mi ji ovšem podaří přesvědčit. Miláčku, jedu do Kanady. A ty taky. Ne, to nejde tak, ne. Princezno, už jsem ti někdy říkal o tetě Jean? Tak ta umřela a my teď pojedeme za ní. Ne, to taky nejde. Katrin. Ano, můj poklade. Ne, ne, zastavil jsem se jen u notáře Pebreho. Ano, jde o smlouvu. Velmi složitý dokument. Ano, jistě já. No ano, já vím dobře, že se při řízení nemá telefonovat, ale upozorňuji tě, že to ty mi voláš, ne? Jo, hned tam budu. Ano, ano. Ano. Oh, to je jak činče. Katrin, spakuj se. Čeká nás nový svět. Do Kanady? Ty jsi se zbláznil. Jak jsi mohl takovou věc podepsat? Pebre mě bombardoval hovory. Co je nám do její pastoušky v Kanadě? Vždyť je to konec světa. Hostinský v Kanadě. Daleko od Paříže, to by bylo něco pro mě. Tomu se říká duševní úpadek. A společenský taky. Ano, halo? Cože? Přece nedám jí nejlepší interview tý couře bez zkušeností. Jo, sakra. Jean Luc není u mě chlap. Ne, já opravuju. Je chlap a to je právě ten problém. Protože jediný, co ta pizda umí, je sedět mu na klíně. Snad ten článek nechce psát sama. Jo, děkuju ti. Zatím. Poslouchej, princezno. Malá pitoreskní obec se 400 obyvateli ležící na březích velkolepého fjordu řeky Sagene. Vidíš? 400 osob? Na večírku našich novin nás bylo přes 1000. Ale nový život je skvělá věc. Ne, já mám svůj život zde v Paříži a radím ti, aby se z Paříži taky usadil hezky ve svém bytě. Víš, co nás opustila Claudia? Potřebuju tě vidět častěji, princezno. Jo, ale tati, 4x týdně to je moc. A máma umřela před 10 lety. Chápe, já mám svůj život, svou práci a přítele. Ho, sama říkáš, že ho nemiluješ. O to tu teď nejde. Dělá modela. Má krásnou postavu, víc mě nezajímá. Podívej. Závěť, víš vůbec, že jsme poslední žijící příbuzní? Tati, přestaň s tím už. Tetu Jean si od té doby neviděl. Nemůžu za to. Celý se cítím jako sirotek. Moje DNA má biologický smutek. Je to jako kdyby každá z mých buněk křičela zármutkem. Jo, vzpomeň na mou DNA a uvidíš, jak je to sklidní. A vůbec, pro dnešní večer bylo emocí až. Půjdeme spát. Kde pak je maminčin pejsek? Tady je. Budeme hezky spinkat, jo? Nezavírej dveře. Neříkej mi, že se bojíš být sám po tmě. Nikdy mám dojem, že ti je mentálně 5 let. No dobře, nechám otevřeno, ale ty dojdeš zhasnout. Tak pojď, jdeme hájet. Pojď, Bobíčku, neboj. Dobrou noc, tati. Dobrou noc, princezno. Pojď sem, Bobíčku. Víš, ale co? Na to, abychom dědili, si teta Jean klade podmínku. Musíme v tom hostinci bydlet aspoň rok a jeden den. Námitka vaše ctihodnosti. Žádám, aby si můj mandant odpykal trest ve své zemi. Zhasnul bys, prosím tě. Jinak
Všechen její majetek připadne obecnímu úřadu v Saint-Simon du Nord. A co když je to volání osudu? Jediné volání, na které teď čekám, je od toho syčáka Žanalika. Ale to bude až zítra ráno. A teď chci spát. Tak zhasneš už. Co je zase? Princezno, princezno, založíš si vlastní noviny? Teta Žána nám nechala 1 673 000 dolarů. To je víc než 1 000 000 euro. Huh? 1 000 000 euro? Uh-huh. Tak to je opravdu volání osudu. Oblíkat! Provedu! Přistáváme na Trudeauově letišti v Montrealu. Je právě 15:30 místního času a venkovní teplota je -20 stupňů Celsia. Jsme rádi, že jste k přepravě zvolili Air Transat. Jménem kapitána Bonéna a celé posádky vám přejeme příjemný pobyt a těšíme se opět na shledání. Společnost Air Transat vám děkuje. Já dobře věděl, že jí ten lákavý milion učaruje. Vždyť do Kanady jsme odletěli jenom díky němu. V duchu jsem ale počítal s tím, že jí uchvátí zdejší nádherná příroda, ty obrovské prostory. A na druhé straně zcela prosté věci. Vypadá všechno tak malé, nekonečně malé. Je evidentní, že jsme všichni navzájem provázáni. Už jsme tu? Ještě kousíček autem a jsme tam. Přeji dobrý den. Michel Dolbeck, starosta ze Saint-Simon du Nord. Slečo? Dobrý den. Tudy prosím. Tak. Opla. Šup. Ještě tašku. Chudínko, Bobíčku. Ta cesta je vážně nekonečná. V tom autě mám pocit, že jsme na okružní plavbě. Poslyšte, doplujeme ještě v noci nebo až zítra ráno? Do háje. To je fakt konec světa. Božský klid. To jo. To jo. Větší klid je snad jen v hrbě. Slyšíte? Ne. Neslyším nic. Ale... Princezno. Tati, to nevidím dobře. Ale ano, drahá, jsi teď jen unavená. Cesta byla dlouhá, navíc ten velký časový posun. Tak jen pojď. Nevypadají na frantíky. Ne, vypadají spíš jak eskimáci.
Sleduj. No? Tak co? Hele, běž radši dozadu, ať tě nevyplašíme. Hej, nechcete se ohřát? Trhač, pojď. Promiňte, pane starosto, hostinec je tam. Bože moje sendviče. To je ten starý barák, tam vzadu, ten nejstarší. Typický, co? Pojď, zdrhá, jdeme. Zdravím, pojďte dál. Nezůstávejte venku, nebo tam sfríznete. Ano, tak Lulu, dej si majzle, nebo nám nebudou kapírovat. A tak prosím, račte. Ne, pojďte, myslíte se. Udělejte striptýz. Odložte si sem kabáty. Tak. No, ukažte, pane Martene, pomůžu. Díky. Já se svůj nechám. Pan Martene, slečno. Jako starosta obce Saint-Simon du Nord mám obrovskou radost, že vás tu můžu oficiálně mezi námi přivítat. Jsme hrozně rádi, že tady jste. Francouzáka? Snad by stačila obyčejná posa. Ale jistě. Dej pozor, Steve. Trhač nahání strach tomu krásnému pejsánkovi. A tohle je náš trhač. Dobrý den. Ne, to je pes, ne pes. Můj zlatý milovaný. A tohle je náš Steve, náš syn. Je mu 27, za 3 roky mu bude 30 a my budeme šťastní, páč bude dospělej. To je cool. To je půlka jeho slovníku. To teda není cool. A tohle je ta druhá. Ale no tak Michelle, on přece není blbej. Takhle ho dneska mladý mluvěj. Tak už zase běž, vrať se hezky ke svý práci. Co? Padej dozadu. Ne. Ne. Ne, díky. Počkej, Lulu. Budete spokojený, připravil jsem na hostinec kupní smlouvu. Je to dost velkorysá nabídka. Zvlášť, když je na spadnutí, ale já vím, že vy za to nemůžete. Vždycky jsem si říkal, to přece nejde, aby ty lidi měli na krku takovou barabiznu. Navíc cítím jistou odpovědnost, protože my měli vaši tetu moc rádi. jak jenže se... Jean. A tak. Ne, díky. No, koukal jsem před chvíli na ty vaše zavazadýlka a tipnul jsem si, že tu s námi těch pár dní zůstanete. Ale ne, musím vás hned zarazit. Tak krátko tu nezůstaneme. Vážně? Určitě vás potěší, že neodjíždíme. Zůstaneme. Ne, ale jak tomu mám rozumět? Zůstaneme. Od slovesa zůstat. Opak slovesa odjet. Takže zůstáváme. No, ano, převezmeme podnik tety Jean. Tak co, jste rád? Steve! Přestaň už konečně blbnout s tou stupidní videohrou! Neby to nenarvi! Říkal jsem ti to nejmíň 100krát! Odchyskám ti hlavu! Typické, že? Jsem rád. Jsem radostí přímo bez sebe. Ještě nikdy jsem neměl takovou radost. Trochu více i po mně. Pojdem, tati, naše přátelé jsou unavení. Lulu, klíče. Na co? Neslyšel jsi? Jsme unavený, dělej klíče od hostince. Tati. Zůstanou tu, krucinál. Je to tu moc pěkné, přímo malebné. Zdá se, že to nejsme vítáni, tati. Ale ne, co tě nemá, to byla jen taková menší mezigenerační rodina, přestřelka. Na, sudej mi to, jsou to hodní lidé, jsou jen trochu ostýchaví, nevědí, jak dát najevo svoje city. Pořád žádný signál. Přesto tu mají telefon i elektřinu. Jsem si jist, že spolu budeme dobře vycházet. To je vážně konec světa. Zůstanou.
Nepřijeli na týden, ale na furt, v mým hostinci. Tvůj hostinec, darling. Nechtěj ho prodat. Už druhá generace Frantíku nás bude opruzovat v mým hostinci. Přestaň, Michele Dolbecku. Náhodou vypadají jak sympatiáci. Lulu, už žádný cizáky v Saint-Simonu. S tím je konec, ne? Fakt je, že už mě bolí pusa. Všechny svaly ve tváři mám namožený. Nemohla bych moc dlouho vyslovovat tak jako on. Tak vidíš. Nejvejš týden, ti říkám. Za týden jsou všudu. To si píš. A teď půjdem do naší postýlky. Musíš zamknout dveře, drahouši. No. Do pytle, je to zmrzlý. To je blb. Já mu říkala, ať nedává kufry na mráz. To je švanda. Koukni, jak to stvrdlo. K popukání. Do háje moje krémy. Jsou jak beton, definitivně v tahu. Je to na vyhození, kruci. Co to tam šmíruješ tuhle dobu, pejsáčku? Dohlížím na svůj hostinec. Ach, přestaň s tou putikou. Kdyby tvůj otec nebyl takovej škudlil a měl víc fištrónu? Lulu, otec přece musel vyplatit svý bratry, teď víš? Byl nejstarší, měl hostinec dědit sám. Ale koho pak nám to čerti nesou? Michele Dolbecku, že ti to ale trvalo. Někdo nám umřel? Ne, jo i ne, jde totiž o to, že ti Frantíci spali včera večer v mým hostinci. V tvým hostinci? V tvým hostinci? Ten ale zatím nikomu nepatří. Nezapomeň taky, že ten hostinec před Francouzskou patřil mýmu dědovi a byl postavený na pozemku mýho praděda. Nedělej z nás, voli Dolbecku, každej si ho může koupit. Ale ne, když tu Frantíci zkejsnou. Ne, když ho Frantíci neprodají. A navíc tu zůstanou. Ať zůstanou, když chtějí. Do toho ti nic není. Co tím chceš říct, že zůstanou? Zůstat od slovesa neodjet. Chápeš, co ti říkám? Tyky, když mi pomůžeš zbavit se těch Frantíků, udělám ti prďácký kontrakt na inštalatérský práce na radnici. Nejdřív mu koukej navalit ten, co jsi mu sebral v loni. Ale nebylo mý rozhodnutí, to rozhodla obecní rada v Saint-Simon du Nord, teď víš. No tak nečum. Vem ho dál. No jak chceš, pojď, ať nemáme v baráku zimu. Porád jen samý cizáci. Já vám říkám, nepřipadá v úvahu, aby se tu usadili Frantíci. Saint-Simon je náš. Jsme tu doma, jsme jedna rodina. Musíme chránit svou obec a taky posvátnou půdu našich předků. Oni by tu nejradši všechno skoupili, všechno srovnali se zemí a postavili velký hotelový komplex. Co pak nemáme sami dost komplexů? Ne, ne,
začnete Hostincem a za chvíli mají pod palcem celý okres. Ano, Mario. Promiňte, pane starosto, jen mě tak napadlo. No, tak dál. Nejsou Frantici náhodou naši předci? Frantici přijeli včera, jsou zhruba mýho věku. Kde jsi to viděl, Mario, aby byli přeci stejně starý jako my? Kde jsi to viděl? Ještě má někdo stejně chytrou otázku? Tady! No? Chtěl bych vědět, jestli budeme mít letos dráhu na sněžný skútry. V obecní zastupitelstvo Saint-Simon du Nord bylo vždycky proti dráze na sněžní skútry. Říkal jsem to při volební kampani a říkám to i dnes. Jen to láká lidi odinut a všichni na těch skútrech pak jezdí jako blázni. Podělejme místo toho dráhu na sněžnice. Když dojde ke srážce, není to tak nebezpečný. A vůbec tohle není předmětem dnešního zasedání. Cože, ty Steve? Bude mít konečně dráhu na sněžní skútry? Co pak si neposlouchal, co jsem před chvílí říkal? Jsi těsně roztržitej, broučku, no. A dejte už pokoj s tou dráhou. Já vám tu říkám o červeno-modrobílým nebezpečí. No, to je moc hezký, ale co my s tím? Povím ti, Tiki, co uděláme. Je jedno starý čínský přísloví, který praví. Drž si svý přátelé u těla a svý nepřátelé ještě blíž. Ty to mohl víš? Další otázky? To je to, Jean. Díky. Aha, miláčku, to je úplná nirvána. Na nirváně se bude muset zapracovat. Neteče voda, koupelna je v rozvalinách a jediný dveře nejdou zavřít. No to je úžasné, máme co dělat. Někdo klepe. Návštěva, to bych rád věděl, kdo to může být. No, to je fakt vzrušo. A, náš pan starosta. To je milé. Dobrý den. Slečno? Zdravím. Pane Martene, mám obrovskou radost, že vám můžu popřát krásný den tady u nás. Říkal jsem si, Francouzi, počtí loupáky. Takže tady jsou. O, vřele, díky, to je od vás moc milé, pane starosto. Tohle s dobrým kafíčkem nemá chybu. Ne. Kdybyste chtěl... Dáme vám vědět, jaké byly. Počkat, nejde to. A je to. Díky. S Bohem. Halo, ještě něco? Tohle, aby nebo. Nechte si to. Krásné odpoledne. Díky. Nevypadaj zas tak přiblble. Možná nebude tak snadný zůstat nepříteli na blízku, jak říkáš. Přestaň dělat srandičky a pojď radši se mnou. Jen klid a povol si k Šandy, nebo tě z toho ještě klepne. He? Ale... Jo, udělala jsem seznam nezbytných věcí. Jak to můžeš jíst? Já bych to nedala ani psovi. Proboha, snad si nedal ten hnus Bobíkovi. Vždyť je to odporný. Náhodou jsou skvělé. Ale prosím tě, Bobík je Francouz. Bude mu zle. No tak, pojď sem. Ale ne, copak nám přinesou dalšího po tomhle svinstvu. Říkám ti, ten chlap se mi nelíbí. Kopněte do nich pořádně, dole! Kdo je to? Chlápek s želvou. Oh, to je typické. Jsem Mario Vajan. Já
pracoval jsem tu v hostinci, bydlím hned naproti v tom malém domku. Pierre Martin, těší mě. Katrin má dcera, mé štěstí. Těší mě. Ale pojďte dál, uvařím vám kávičku. Tak, tak. I s těma loupákama. Prosím. A jak se ta želva jmenuje? Báseň. Legrační, co? To byla Žanina želva. Měla jí moc ráda. Teď se o ní starám já od té doby, co odešla. Co se tak tváříš? No to víš, je to báseň. Když jsem byl malý, pořád jsem si s ní hrál. Dovolíte? To je teda ale odporný zvíře. Nikdy jsem ho neviděla zblízka. Poznáváš mě, básničko? Přestaň blbnout, tati. Navíc tady před pánem. Ale ne, vůbec ne, to já chápu. Měl jsem křečka, když jsem byl malej. Ale škoda, křeček dlouho nevydrží. Přišel jste o něj? Jo. No. Chodila všude za mnou. Tady Vorel, slyšíš mě, Tiki? Jo, perfektně, Micheli, slyším tě moc dobře, opakuju. Slyším tě moc dobře. Ne, jo. Je tam zima Mario Vajan, ten zatracený patolizal šmírák hnusnej. To je normální, Micheli, pracoval přece pro Jean, Roger. Frantíkům nesmí nikdo od nás pomáhat, rozuměl jsi? Musí ho tak vystřelit. Rozuměl jsem ti, zpráva přijata, Roger. Tyky? Jo. Přestaň říkat, Roger. Co děláš s tím dalekohledem? Schovej to, budou brzo potřebovat inštalatéra. Musíš být na telefonu. No jo, furt. Pařížanka bez vody, Tyky? Týden nevydrží. Aha. To je ale vles do prdelka. Neumětel jeden potrávnej. Doprčic. Copak máte problém, slečno Martinová? Už přes týden je sháním. Pořád ty kontejnery nenašli. Dva kontejnery, Mario. Dva obrovské kontejnery. Je v nich něco důležitýho? Ne, jen cetky. Dva kontejnery plné cetek, no tak, Mario. Podívej, co jsem našel ve sklepě. Sněžnice. A hotový důl na vánoční výzdobu. Ale budeme se s tím muset naučit. To jsou Žaniny sněžnice, ještě v loni je nosila. Tak on chce nosit sněžnice. Už týden ti kladu tutéž otázku a pořád bez odpovědi. Co jsi sakra udělal s tou svojí aktovkou? Potřebujeme doklady o zavazadlech. No, já myslím, že jsem ji zapomněl v tom malém letadle. To snad není možný, kde to žiješ. Je v tom celý můj život a teď je Bůh ví kde. Celýčký můj život narvaný do dvou mizerných kontejnerů. Ale no tak, drahá, uklidni se. Že ztratíme aktovku, to chápu, ale dva obrovské kontejnery. Co? To ty jsi ztratil? Tak pozor, já už jsem se o to postaral. Letecká společnost mi aktovku doručí poštovním kurýrem. To jsi měl říct hned? Kdy? No, hned jak ji najdu. Ano, no, nejsem si totiž jist, že jsem ji zapomněl v tom letadilku. Ha, pan Tigy! Řeknu vám to, bylo teda zarezlý, ale pustil jsem vodu, je to v cajku. Že vám to ale trvalo. Nedáte si kávičku, pane Tigy? Ne, obtěžujte se, už musím běžet. Tak nashledanou. A díky. Díky. To my děkujeme vám. Ne, jen ty. Dveře! Haló, tady instalatér. Opakuju, tady instalatér. Operace Saharská poušť dokončena. Vracím se zpátky. Roger. Promiň.
Žádný Roger. Jeď. No, ty kraks, to je jedna stará mizerná. Hey, Pierre! Jdeš za mnou? Jo, jo. Tohle je fjord Sagene. Je velkolepej. To víš, je tady už miliardu let, ale nevypadá na to. Vidíš? Všechny rybářské chatky stojí na ledu. Aby jsi věděl, pod náma je 100 metrů hloubka. To není málo. A jestli pak tady berou? Co? Jestli berou? Ha! Dám jim návnadu? A hned se zkouvám. Koukej. Pozor, pozor, spustíme to tam. Musíš je trochu polechtat, jo? Poškáme tu rybu. Tak. Uvidíš, Pierre, to budeš čumrdět. To je Polin? Ne, vy jste Polin a já jsem Pierre. Tak je to. V té větě byl otazník. To je způsob tázací. No, vida, poslyšte. Ne, já vím, že vy víte, že se jmenujete Polin. No nic, já jsem Pierre Martin. Tak tedy, poslyšte, je tam Tigy? Jak to, jaký Tigy? Přece Tigy. On tu není tam? To je nepříjemné. No ano, nepříjemné, protože se tu včera stavil něco spravit. No a představte si, že je to naprosto... Zprasené. Jo. To znamená, že to nefunguje. Ano. Zmetek. Nefunguje. Potrubí, kaput. Ano, potrubí. Neteče. Kaput, kaput, kaput. Kaput bych ještě kapírovala, ale nekapíruju, co mi to tu krákoráš. Už jí to došlo. Je tam Tigy? OK, už končím. Všechno má svý meze. Považuju nás za divochy. Kdo to byl? Otec tý Katery Teka Kvity. Kdo? Ale nikdo. Tak kdy ten poblb přijde? No dneska nebo zítra. Nedělej si starosti. Přece toho tolik nechci, jen se osprchovat. Mám toho dost mít se v lavoru. Nejsme mezi divochy. Vlastně jo, žijeme mezi divochy. Ale jdi, přeháníš princeznu. Co to tam vyvádíš? Ty můj tatínečku. To víš, už brzy budu muset líčit pasti. Musím se s těmi sněžnicemi zžít. Halo? Ano? Konečně někdo, kdo mluví normálně. Ano, to jsem já. Přesně tak. Ne. Prosím? Cože? Potopili jako Titanic? Co? No to snad ne. Hej, hola. Čau, Pierre, jak je? Co, Katrin, už je jí líp? Teď už to ujde, ale... V noci to byla magická hlubina.
Ponořila se do vzpomínek a nechávala je vyplovat na hladinu. Francouzština je krásná, když se to umí. Akorát je třeba tomu rozumět. Ahoj, Mario. Mario, prosím vás, neptejte se mě, jestli je mi dobře. Tak jo. Dobrý den, slečno Marténová. Jak je vám? Mám tu ty věci na malování, jak jste je po mně chtěla. Můžem to zítra přetřít spolu. No ano, to je skvělý nápad, Mario. No jistě, budem zítra přetírat spolu. Podívej, drahá, kolik jsem osekal dřeva. No jo, ale tohle je syrový dříví. A co mám ostat uvařit? Jen zátop. No právě. Tato, kdybychom se šli najíst nahráz. Vy to snad znáte jiný podnik? Raymonde, to jsem já. Už se k tobě řítěj. Jen se neboj. Frantíky zlikvidujem naším kotlíkem. Dobrý večer, Vespolek. Dobrý večer vám všem. Ne, no ne, ten pesánek má ale krásný kabátek. A ty botičky, ten je roztomilý. No, dnes večer bude náš vyhlášený kotlík. Ve zcela speciálním... Moment, tak je speciální nebo není? Nedělej blbýho, teď zrovna povídám, že je speciální. No jo, jenomže ty jsi říkala bude. No jo, a co? Snažím se mluvit správně francouzsky, abych potěšila naše francouzské přátele. Jenže bude, je čas budoucí. V podmiňovacím smyslu. Bude speciální, pokud si ho objednáš, no. A takže kotlíky máme dnes italský, dále western, tomu se říká i country. Pak tu máme taky kotlík s kuřetem a teriyaki. Italský s papričkama. Kotlík. To zní lákavě, kotlík. No, já mám dojem, že se nechám zlákat tím italským. Dám si to jako Mario. Výborně. A ty, má drahá? A slečna? No, slečna si především nedá kotlík, protože slečna pořád neví, co v něm je. Dám si salát. Aha. Tak ze salátu máme italský, western, tomu se taky říká country, salát s kuřetem a teriyaki. Obyč. Jako kotlík s kuřetem bez kuřete? Přesně tak. A, no, ale vlastně proč ne? To je jako cheeseburger, ale bez sýra. To pak hamburger, ne? Obyč. Vážně máš v úmyslu jíst to... A, zdravíčko. Je, pane Tigi. Já nezapomněl. Dělá si z nás srandu. Nic z nás nekápne. Instalatér, kde nic nekápe. Moc legrační. Dny ubíhaly a pověstná kanadská zima nám už klepala na dveře. Velký bílý příkrov zimy překryl velký bílý příkrov podzimu. Marceli, tady Michel. Připrav pluh.
Se z toho picnu. Je novej rok a Frantíci se nehli. Ještě se nám začne stejskat po angánech. Snad jsi nemyslel, že se zbalej mezi Vánocem a Novým rokem. Snad není možný do Tří králu, ať jsou pryč. Taková hovadina, prej do Tří králu. Lulu, leči svýho, jo? Tak to vidíš. Ještě se z těch pitomých Frantíků roztůněš. No jo, no jo. Bude potřeba nepřítele obchlič. Pane na nebesích, třetí světová válka. Frantík a navíc duševně na úrovni 5 let. Steve! Pojď sem, ať seš aspoň jednou k něčemu. Cool, co pak nemůžu dohrát ani ten Pinches? Ne. Pojď, trhači. Třetí člověk, který mu to vysvětluju. Jde o tašku, nechali jsme ji u vás v letadle a vaše společnost nám ji měla dodat sem do Saint-Simon-de-Nor. Ano. Ano. Druhý leden, ale snad máte stálou službu. Nic jiného nedělám. Pořád jen čekám. Co dělá? Nevím. Halo, halo, tady instalatér. Opakuju, tady instalatér. Prosím tě, Tiki, přestaň už opakovat a vůbec zavři zobák. Roger. Jestli mi ještě jednou řekneš, Roger, nacpu ti to walkie-talkie do chránu. Dej si na mě pozor, Michelle Dolbecku. Jestli skřivíš ty gibu na hlavě vlásek, seš mrtvej muž. Tak ať už mě nesere, Roger. Tak vidíš, porávě. Halo? Ano, jsem tady. Tak co, našli? Prý ano, ale nevědí, co s ní je. Bez toho nemůžu vymáhat pojištění. Jak to? Aerolinky musí být pojištěný. Ve Francii musí přece mít někde kopii katu. Neříkejte mi katu. Nesnáším zdrobněliny.
Podívejte, Mario, jen kvůli tomu, že jsme spolu přetírali, si ještě nemusíme tykat. Je to jasné? Jo. No dobře. Jen mi to bude připadat divný při druhé vrstvě. Mario! To je ona. Dobrý. Kručí to je, ale vůl. Dělej, Stevene! Snaž se trochu to zmákneš. Díky, Mario. Tak ten balík poslali do San Simón de Nor a québecká pošta ho poslala na neznámou adresu, až ho pak konečně francouzská pošta poslala znova zpět. Z toho je nahony cítit Michel Dolbeck. Umí být pěkně záludný. Ano, jsem to nepokládám. Co je to za patok? To je Bartolomějská noc, mý oblíbený. Je výrazný a má dlouhou dochuť. Jo, hodně dlouhou, až věčnou. Správný název. Jean měla taky zvláštní smysl pro humor. Měla za učima jako vy? Vždycky říkala, že jí mužsky můžou políbit nos. To je dobrý. Jen se neříká políbit nos, ale šos. Já to tak neřek. Vážili si jí tu? Víte, Saint-Simon není Quebec. Je to dost zvláštní ves. Nemají tu rádi přespolní. Já jsem z Riotoru, 10 mil odsaď, ale pro ně jsem cizinec. A nejhorší je Michel Dolbeck. Nadmutej prd v té svý kravatě. Nadmutej? Jo, nafouklej. Je namyšlený, myslí si, doví, co není. Má celou vesnici v hrsti s tím svým zatraceným konzumem. Jen Pierre ho má rád. Otec má rád každýho. Je to kvantový fyzik, filozof. Paradox. Ale roztomilý paradox. Ano, pořád čekám. Yes. Kriste, pane, ten blbec se držel štípaček. Halo? Halo? Jste tam ještě? Prý nakonec poslali balík zpět na adresu hostince. Myslím, že někdo ví, kde ten balík je. To já už teď taky. Slyšeli jste mne? Dobrý večer, pane starosto. Nebo bych snad měla spíš říct, pane pošmistře? Dobrý večer, slečno Martinová. Poslali mi sem velmi důležitou zásilku už před několika týdny, ale nechápu to. Nic jsem nedostala. To mě opravdu moc mrzí, ale už jsou 4 pryč, je zavříno. Máme zimní otvírací dobu, slečno. Moment, krám máte otevřený, svítí se tam. No krám, jo, ten je otevřený, ale pošlené, ta je zavřená. Tak počkat, už čekám hezky dlouho, takže pro mě uděláte drobnou výjimku. No to ne, to by nešlo. Já přece nemůžu poštu otevřít, když se komu namane, na to jsou předpisy. Když je zavříno, je zavříno. Rád vám prodám mlíko, ale pokud jde o balík, otevírací hodiny, určuje québecká pošta. Ne, já ne. Ne.
pitomec. Určitě to dělá schválně. Zatracený dveře! Sakra! Tak pojď! Nejsi smrzlý? Dobrý, ha? Tak prosím, pane. Děkuju. Dobrý den, slečno. Tak máte otevřeno. Fajn. Den je od 10 do 12 a od 13 do 16, kromě neděle. Poslali nám sem do Saint-Simon de Nord balík, jenž byl záhadně odeslán zpět do Francie, ale jenž díky kouzlům s adresami by měl každým dnem dorazit sem. Nepřišel vám už náhodou? Jasně, nepřišel. Vám se to řekne, ale já to musím dřív očekovat, totiž chci říct pověřit. No. Takže, z Francie říkáte, že byl? Přesně tak. Není to náhodou žlutá krabice asi těhle rozměru? Přesně tak. To mi nic neříká. Vůbec nic. Nic vám to neříká, ale znáte barvu a rozměry balíku. Navíc bych vás chtěla upozornit, že nám pošta nechodí naprosto nikdy. To nemáte nikdy pro nás poštu. Hrozně rád bych vám pomohl, slečno, ale já poštu dostávám, já ji neposílám. Pokud to chcete reklamovat, doporučuji, abyste zavolala na kebeckou poštu. Jistě je vám známo, že nám od včerejška nejde telefon. Prosím. Mimo provoz. Tohle je děsná díra. Jediný řešení vašeho problému, slečno, je poslat stížnost poštou. Kebecká pošta je vám k službám. Kebecká pošta bude tedy koukat, až si něco vyslechne. Léto. Odstřihnouté přítele od komunikace. Adresáty zámí vrátit odesílateli. Že na kebeckou poštu nezavolá. Halo, Marceli, tady Michel. Připrav velký stroj, jedu tam. Zdraví, pane starosto, krásný den, co? Jsi tak zabloudil v lese, to by pak byl krásný den. Dobrý den, pane Martene. Víte, co se stalo? Zimou se mi přetrhly telefonní dráty, to je co? Zimou? Jo. To je ale pošuk, prej zimou. Poslyšte, pane Martene, stává se vám někdy, že máte špatnou náladu? Aspoň trošinku? V Kanadě nikdy. Na vás nic neulpí, jste jak teflonová, pane. Hezkej den, pane Martine. Mám taky. Šup. Jdeme. Dobrý den, přeju. Mohu použít váš telefon, prosím? Těžko je mimo provoz. Aha. Díky.
Katrin! 5,2. 5,6. 5,9. Jste pěkně hnusný, tohle už není žádnej fór. Skončíte v base, protože zavolám policii. Bože, princezno moje. Polili cestu, aby zmrzla. Všechno jsem viděla. Ztratila jsem kontrolu. Málem jsem to auto zrušila. Ale ne, oni ji nepolivají. Naopak ji sypou. Ještě si v šoku, princezno. Chudák slečna Marténova. Katrin, chudinko moje malá, uvařím vám čaj. Věř mi. Ten let udělali oni. Ale no tak. Víš co? Dej si něco na posilnění, udělá ti to dobře. Je to jedno velký spiknutí. Celý vsi. Viděla jsem je. Tam. Všechny. Koukali na mě jak mrchožrouti. Jdou nám po krku. Paříž. Musím se vrátit do Paříže. Musím se vrátit do Paříže. Slečno Marténová. Chudinko, slečno Marténová. Tak jak je? Pan starosta, to je pan starosta. Nebojte se, to bude v cajku, uvidíte. Kdyby si chtěl koukat na obrázky z Paříže, v televizi doporučuju kanál 5. Dávaj tam krásný pořady o Francii, to nepropásnete, hrajou to pětkrát denně. Díky. Ale to by Marceli musel trochu vynadat, to se nedá nic dělat. Jak se ráno myslel, že si prš na silnici sůl? A hlavně, že se nikomu nic nestalo. Tak. Meo se vám postará o váš offroad, slečno Marténová. Nebojte se. Díky. A příště si přijďte zavolat k nám do hospody. Měla se fakt smůlu. Zrovna jsem začal sypat sůl na silnici. Slečno Marténová. To jsem já, Tigi. No. Instalatér. Já na vás nezapomněl. Tigi! Dejte jim už pokoj. Promiňte, pane Tigi, ale ona je ještě v šoku. No, Mario, jak to vidím, je tu všecko v cajku. Tak mi budem. Marceli. Daj se, tak šup. Pane Martene? No jo, strašidlo, běž si na vzduch. Cigáni, až se jim od huby práší, nedržet se zpátky, už se Michela Dolbega dávno sejmul. Honí prda jednoho voprsklýho. Milý Mario, nevím, jestli jsem všemu dobře rozuměl, ale myslím, že by si měla odpočinout. Kdyby něco potřebovala, jsem naproti. Jistě, jistě. Bobíku? Bobíčku? Kde jsi, Peňsku? Bobíčku, pobíčka mě. Neboj, nedělej si starosti, půjdu ho hledat. Bobíčku! Michele, co se to děje tam dole ve sklepě? Ale to je trháč, trošku si hraje se psem tý francouzsky. Trošku, dohlídni na něj, aby to něco neudělal. No ne, neboj. Bobíčku? Bobíku? Bobíčku! Sešel, nebo šklivý psisko. Trháči.
Pán sebe nemá radost. Pán vůbec nemá radost. Pán je pěkně naštvaný. Pane Martine, jako starosta, vám musím sdělit moc špatnou zprávu. To je v obojech to... Co je? Co se stalo? Já nevím. Hráli si v klidu s hráčem a pak v jednu chvíli se do sebe pustili a... Bohužel jsem nestihl přijít včas. Jestli můžeme vidět dělu. Jestli můžeme vidět. Co to říkáte? Jestli můžeme vidět, jestli můžeme vidět tělo. No to budete muset počkat do zítřka. Pardon. Někdy udělá hromádku až večer. On ho sežral to. Jistě. Soucítím s váma. Nevím, co mám říct. Díky, že jste mi dal vědět. No, ale to nic. Ne. Upřímnou soustrast. A díky. Už je to. Naschle. Zbohem. Sežraní takovým prašivým čoklem. Dlouhostejným pohledem toho prasete. Ale já si ho podám. Nadělám z něj sekanou. Rozsekám ho na kusy, jen mu nechám tu jeho hnusnou držku, abych mu do ní nacpala koule ty jeho ohavný bestie. Ne, Katrin. Poslí, tati, myslím to vážně. Ne, Katrin. Smrtelně vážně, musím ho dostat, nech mě projít. Ne. Říznout ho od veškerý komunikace. Úrodné vinice na sluncem zarytých svazí. Zámek, který pochází. Dám ti něco na uklidnění, ano? Chvíli odejdu, abych zjistil, co je nového a hned jsem tu. Vrátím se, co bydu. Bobíčku. Můj malý bobíčku. Sladký. No, víš, ztratili jsme signál, chápeš? Ale to nevadí. Bobíčku. Tak co, jak je jí? No. V telce bobíčku je Ludvík 14. Pořád jenom on. Prevít. Jako když mluví k bobíkovi. Konec randy. Útěk před skutečností. Mám dojem, že vzala moc léků. Ahoj, Kato. Katrin. Už je líp? Ani bofous. Aspoň, že ušetříte na granulích.
volíš. Tak pojď, jdeme, Bobíku. Dohlídni, aby se pořádně vyčůral. No teda. To je ale vůle. No, výborně. No, teda to ale... No ale já už toho všeho začínám mít dost. Není to fér. Abys věděl, jsou to moc milí lidi. Tak si za nima jít do Francie. Teď to máme skoro v kapse, věř mi. Teď oni to vzájí už brzy. A vůbec myslí na svůj kontrakt s radnicí. Jasný, Tigi? Myslí na kontrakt. Poslyš, ale teď už nám nejde ani proud. Tak jo, ne přece jo. Je to pod kontrolou, funguje to? O tom pochybuju, Pierre. Zajedu do města koupit generátor. Katrin v tomhle stavu nemůže být jak ve frýzru. Tak díky, Mario. Ahoj zítra. Asi není blbej, nechal dveře otevřený. Chvilku jo, chvilku ne. Ne, nechal jsem otevřeno, myslím, že ve dveřích je špatný kontakt. Jsi přece vědec, tati. Měl bys chápat princip střídavého proudu. Střídá se. Neplaš se. To není tak důležité. Hlavní věc je, že jsme my dva spolu. Hm? Tak, dobrou noc, eskimáci. Přestaň se tu tvářit jako matka sedmi bolestná, jo? A jdi radši pomoct Marcelovi. Chci tu mít tlustou Bertu zítra ráno v 6. Vím, že to máš těžké, princezno. Ale věř mi, jsou to dobří lidé. Jenom, že to zatím ještě nevědí. Ne. Dneska jsem si nějak přivstál. Ne? U nás ve sklepě je boží dopuštění. Všechny trubky popraskaly. Od včerejšího večera jsme bez proudu, bez topení a samozřejmě pořád bez telefonu. No, pane Martine, mám pro vás dnes ráno výtečnou zprávu. Jakožto, starosta, předseda obecní rady v Saint-Simon-de-Nor, jsem pyšnej. Ale co říkám pyšnej? Já jsem tím nadšenej, že vám můžu sdělit, že vaše problémy budou řešený přednostně. Oh. Ještě během dnačka začneme hloubit strašně velký výkop v rozměrech vašeho pozemku, který nám umožní opravit váš main. Main ve správný francouzštině, kterou běžně používáte, znamená hlavní přívod vody. Nebudu před váma skrývat, že jde o práce pro obecní úřad na nejvyšší nákladný a že se bohužel, i když to všechno bude dobře, protáhnou nejmín do jara. Ale
Saint-Simon bere odpovědnost na sebe. A s myšlenkou na vaši dceru slibujeme, že budeme solidární. Je to pro vás dostatečně dobrá zpráva, co? To je úžasné. A vy jste naprosto skvělí. Ve Francii bychom takové služby neměli. Všemocnost technokratické byrokracie by způsobila, že vzdor naléhavosti by byly termíny nekonečně dlouhé. Promiňte, ale když už mluvíme o té naléhavosti, nechci vám kazit náladu, ale neteče vám náhodou do sklepa? Nemáte snad důležitější problém? No, důležitější. Všechno je relativní. Třeba my si tu povídáme a přitom každých 6 vteřin umírá ve světě dítě hlady. Takže mé problémky. Ale s tak pokrokovými lidmi jako vy půjde svět kupředu, pane starosto. Ostatně připomínáte mi hrdiny mého dětství, když vás tak vidím na tom stroji, jak měříte odhodlaně své síly. S půdou, s veřejnou zprávou, jako David Crockett na koni měřil své síly s Amerikou. Už zas? Jo? No to teda, to je dost tvrdý. Je to tvrdý. Já teda dál nemůžu, je to krutý. Je to moc krutý. Moc krutý. Bolí mě hlava a vůbec. Myslím, že půjdu asi domů. Je toho na mě moc. Půjdu domů, jo. Hele, Stevene, někdo si třeba u nás nakoupí za 99 centů. A kdo? No, někdo. A co jako? No, něco. A za kolik? 99 centů. A proč 99 centů? No, dejme tomu, že je to tak. Jo? Kam to jdeš, darling? Je poledne, ještě si ani nejet. No, nemám hlad. Vzal jsem si kapku džinu a půjdu si lehnout. To ale není moc rozumný. Sněz si aspoň misku vloček, než si lehneš. To ti udělá dobře, brouku. Ne, Lulu, to mi neudělá dobře. Bez elektriky? Bez telefonu? Bez topení? Bez auta? Bez psa? Jeho dcera tam leží v depresi a já se mu chystám před domem vyhloubit kráter a ten chlap mi žvaní o Davim Crockettovi. Že prý mu ho připomínám. Tak už ho nech na pokoji. Nejsou zlí, jsou to docela hodní lidi. Už na to nemysli a uvidíš, že zítra to bude lepší. Ne. Mám dost všeho pozitivního. Dost krásných dní a toho, že zítra bude líp. Mám dost krásný Kanady, krásného čistého vzduchu a dost velkých chudráčů na svěžicích. Je mi si zlé, už nemůžu. Všechno je špatně. Bylo a bude špatně. Celý svět je špatně, kluci. No jo, ale dneska se ten pingpongový balík vrátil z Francie už po třetí. Měj slitování, dej jim ho, pejsáčku. Doháje. Došlo víno. Musím se pozvednout náladu touhle břečkou. Vracím se domů. Já nepotřebuji být zíravá. Kurva, to je fakt hnusný slovo, když je člověk na mol. Zkrátka tohle nedokážem. Žádnej milion, bilion, trilion nebo kolik by nestačil na to, abych ty zvrhlíky snesla ještě o den díl. To neříkej, drahá. Nenávist jen plodí nenávist. Láska ji však překoná. Ta se vině sežrala bobíka. A to je pěkný hnus. Zkrátka je konec. Konec! Sežral ho jeho pes, ne on. Ne, počkej, prášky a alkohol, to vůbec není dobré. Brečíš? Já nebrečím, to ten kouř. Stiskneš 2x9, zkus to.
Devítka má tady ten kroužek nahoře. Tak šup. To je telefon, to není kasa, Broučku. Promiň, mami. Tak hezky si to zkus. Máma půjde dát na plotnu brambory. Tak je to správně. Fajn. Už toho bylo dost. Teď to chce radikálně řešit. Pojď sem, básničko. Budu ti vyprávět o Bobíkovi. Kam pak šel táta? Šel někam na lov. Ne. Pro Krista pána. Vidíš, tati? Držím básničko na klíně a přesto jsem nešťastná. Odpust mi to, princezno. Zašel jsem moc daleko. Je to má vina. Poslyš, zítra, hned za úsvitu, se vrátíme do Paříže. Pomyšlení na návrat do Paříže, zdolán lidskou hloupostí, neschopen předat Katrin svou filozofii štěstí, ve mně zanechalo trpkou příchuť. Nezbývalo mi, než se zajít rozloučit s mým snem. Sbohem, zimo, sbohem, tetožan, sbohem, majestátní kanadské lesy. Dost radikální? Co? Yeah.
to ne. Jejdo, pane starosto, vím, že máte kanadskou krev, ale takhle tu zmrznete. Ola. Jsem už zmrzla na rampou, chvenku se zvedá bouře. Brr, Michel někam zmizel, mám o něj starost. Pan Martin tu není. Cože? Pane na nebesích, to je moc zlý. Co si počnem, slečno Marténova? Tak, už je vám trochu líp, co? Snad jo. Lidské teplo dělá zázraky. Nemáme oheň, fouká blizzard, ale je tu lidské teplo. Jo. To já jsem ten... Ten balík. To já. To já vím, že vy máte ho u nohou. A právě za něj vám moc krát děkuju. Ne. To já na něj vystřelil. Ze svý pušky. No jo, ale našel se, ne? A to je důležitý. A elektriku, to já vám ji vypnul. Od Australopiteka až do 19. století žili lidi bez proudu. Celé miliony let. Ale ve vývoji jim to nezabránilo, no? A telefon. Donutil jsem s tím na přestřihnout dráty. A víte, co vám řeknu? Žádné zprávy, dobré zprávy. Marcel udělal na silnici schválně ledovku. A navíc... Nechal jsem trhače sežrat bobíka. Jo. Jsem Xindlap. Vy jste mi zachránil život. Proč? No jo, to je můj osud. A taky jsem se už dávno rozhodl, že budu šťastný. Nevím sice, kam mě to všechno zavede, ale mám v úmyslu dojít tam s úsměvem. Víte totiž, Michele, všechny ty historky, co jste mi řekl, nemají až takový význam. Je to tak, je to má volba. Lao Tse to říká taky. Lao Tse, znáte ho? No ještě. Dobře. Tak tedy Lao Tse kdysi prohlásil tuhle krásnou věc. Říkal, štěstí není cíl cesty, nejvrž způsob cestování. Já vůbec necítím nohy. Už jsem vám říkal o protikladných silách. Ještě ne. V našem světě duality existuje každá věc jenom v protikladu ke svému opaku. Newton jako první. Omlouvám se, ale nemám sebou nic, abych si mohl dělat poznámky. Uznávám, že ta poslední věta byla spíše vědecká než filozofická. Kdybychom si to měli shrnout, existuje dobro a zlo. A to v každém z nás. To je hrůza. My si tu sedíme. A oni trčejí někde venku v té bouři. Pro Krista, doufám, že se to do zítřka do rána uklidní. Jo, zítra to bude lepší, že se zdejchnem. Vy se zdejch co? Zdejchnem. Odjedem. Pařížský dialekt. A tak. Odmajznete. Tak se to říká v Quebecu. Tak teda odmajznem. Pá. Všechno je pod kontrolou. Zapojil jsem generátor. Konečně máme proutkatu. To je Spider-Man.
To je americký. Vůbec nesvědím, no. Panenko Maria. Pejsáčku, ty můj malej. Uplynulo několik dní a já musel s podivem konstatovat, že ta prazvláštní noc s Blizzardem způsobila, že šel každý z nás do sebe a že se moje filozofie štěstí rozšířila kolem jako nákaz. Velice brzy jsme zjistili, že všichni patříme do početné rodiny těch, co se rozhodli být šťastní. Navždy spojení pocitem trvalého kolektivního štěstí. Aha, ale nezamotej to. Spust tu návnadu úplně až na dno. Ryby se tam rády zdrží. Dobře. Tak. To je ale daleko. No jasně. Tak. No. Teď se obrň trpělivosti. Chce to čas. Já nespěchám. Katrin byla šťastná a na mě zůstala poslední starost. Najít správná slova, jak jí vysvětlit, že ten milion neexistuje. Teď, když byly všechny různice setřeny, jsme zjistili, že mezi námi vládne naprostá shoda. Zkrátka byli jsme jedno tělo, jedna duše. Nekonečně malé je natolik malé, že nás to vede k pochybám o naší vlastní existenci. Vždyť v podstatě vy, já, on, oni, příroda tady, jsme jen jedno, provázáni navzájem jevem fascinujícím a tajuplným zároveň. Ne, ne, nevím jak ostatní, ale já nechápu nic z toho, co Pierre říká. Dobře, dobře, no, abych to shrnul, řeknu vám tohle. Jedno, my všichni tady spolu tvoříme vlastně jedno. To chtěl Pierre říct. Přesně tak, Michele. Ale jak to, že jsme jedno? Co nám to chcete namluvit? Vždyť nás je tu v sále aspoň 30. Vždyť je to cool, já tomu rozumím. Tyky, Pierre nám chce říct, že v tom nekonečně malým, v tom atomickým, jsme spojení. Propojení jedny s druhejma navzájem. Třeba stůl, toaster, mixer, já, to všecko je stejný. Ten kluk to zvládá. Já tomu vůbec nehovím, darling. Počkat, počkat. To chcete říct, že já jsem potrubí? V tom nekonečně malým. Jo, tyky. Nekonečně malým, co to kvákáš? Tyky nemůže být potrubí, když je inštátér. Ne, ten váš vejmysl pěkně hapruje. Typické. Kruci, tak složitý to zas není. Michel se nám snaží vysvětlit, že v tom nekonečně malým, jo, jsou atomy na jedno brdo. Není rozdíl mezi tebou a kredencí. No dovol, já ti dám kredenc. Co to plácáš? Ale každý to nazad kredenc. Co to plácáš? Thank you.
Teď asi není čas mluvit o dráze na sněžný skutry. No, co? Není on blbej. Hráli v českém znění Petr Oliva, Václav Postránecký, Hana Kusnierová, Naďa Konvalinková, Filip Blažek, Michal Čeliš, Václav Vidra, Zuzana Skalická, Zdeněk Paluzga, Jaroslava Obrmajerová, Bohuslav Kalva a další. České znění připravili překlad Kateřina Vinčová, dramaturgie Ladislav Kadlec, mistr zvuku Radim Štětina, asistentka režie Hana Somolová, vedoucí produkce Miloslava Herinková, vedoucí dramaturg Alena Poledňáková, šéf-producent Vladimír Tišnovský, dialogy a režie českého znění Elmar Klos. Vyrobila Česká televize 2011.